Vítejte ve sportovním parku Pardubice. Jestli k nám míříte, tak první zastávka musí být rozhodně tady na pokladně. Pro hrací kartu. Jednu pro syna, pro sestřenku, pro bratránka, pro tetu, pro kamarádku Ivu, tetu, Madu. A už mě to asi bude stačit. Děkuju. Tak jdem sportovat. Všichni. Je jenom na vás, jestli si celý sportovní park projdete během jednoho dne, anebo postupně, protože tahle hrací karta platí až do neděle. A můžete zkusit třeba tohle. A nebo tohle. A nebo třeba tohle. Ježíš, pardon. Tak na sportovištích máme hotovo a co takhle malá odměna? Šiltovky, trička, kraťasy, kompresky, brýle. No prostě máme úplně všechno a oblíkneme vás od hlavy až k patě. A ještě moderně a sportovně. Tak se za náma přijďte podívat.